Yes. Do prdele, netahej ho po... Dej mu to tam, vidět, ty vole. No. Tak byl úplně sám, teď mu dělal pozdě. Jo,
záda Liva. Liva ho. Hezky, hezky, moc hezky. Ty vole, on tam nikdo není. Protože ho tam jenom stačí doběhnout, tak je rychlej, tak... Kájo, přidej! Let's go friend, I don't care what you think.
nebo no. Tam, blízky! Ale pěkný míč. Jo! Ty ho zebírají. Ale ještě mám. Zajímavě, běž. Pojď, prosím tě, pojď, už jde. Ale. No, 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 to bylo nic. Souvej! Yeah.